Ty bule, zrovna dneska by se mi hodilo, kdyby tady byl ten Martin, to je hrozný. Ty jak, Martin? Já jsem se celou dobu na tebe těšil a ty mi to... To je od tebe jako hrozně hezké, no, jsem se taky těšila, ale pochopně já nestíhám, já prostě nestíhám odehrávat hry ještě z minulého roku, že? Tak to nedohraješ, no. Já to taky nedohrávám, spousta lidí to nedohrává, to není zločin, trest, taková kladba možná. Co je, co koukáš? Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dnes se podíváme do nekonečna a ještě dál, vykopeme díru a vyrazíme zabíjet hezčí příšery. Zdravíme vás, hráči a hráčky, u dalšího dílu Replay. Dnes budeme cestovat vesmírem a vlítneme do Ixionu a poté vykopeme díru v Dwarf Fortress. No a taky staronový zaklínač. No, tak jdeme na novinky. Welcome to Skull and Bones. Our game takes place during the golden age of piracy. Skull and Bones se zase odkládá. Už po šesté. Tentokrát je to na neurčito, i když Ubisoft slibuje, že brzy oznámí nové datum vydání. S nezrovna uspokojivými výsledky toho mála, co Frantíci během podzimu vypustili do světa a oznámením, že společnost ruší vývoj dalších třech neohlášených titulů, to způsobilo propad ceny jejich akcí na sedmileté minimum. Že by se nám chystala první velká videoherní akvizice letošního roku? The world of Skull and Bones is yours to discover. You believe you cheated death. It is death. CD Projekt Red konečně dokončil velký úklid bordelu, kterým bylo vydání Cyberpunku 2077. Konkrétně se mu povedlo uzavřít soudní spor se svými investory na tohle téma. Nakonec to skončilo dohodou, která sice společnost přišla skoro na 2 miliony dolarů, ale to jsou v celkovém součtu jen peníze na oběd. Takhle se to dělá. Free-to-play live service titul Deadwares Let It Die jen několik měsíců od svého vydání ukončí prodej své herní měny a 18. července zavře krám úplně. Že jste o tom nikdy neslyšeli? No, podle statistik na Steamu jste nebyli zdaleka sami. Vývojáři by se možná fakt měli zamyslet nad tím, jak svoje předem k zániku odsouzené hry pojmenovávají. Ninjas in Pyjamas se pouští do jednoho z největších experimentů v historii své CSGO sekce. Slabé místo snajpera se totiž pokusí zalátat teprve 18-letý talent z Ukrajiny. Do sestavy přichází Daniel Hetrik Valitov, který na soupisce nahrazuje Patrika Ezeta Gansena. Hetrik svůj um ukázal v dresu Navi Junior. Několikrát se ukázali na soupisce hlavní sestavy slavné ukrajinské organizace. Nová akvizice týmu NIP převezme roli hlavního AVP, tedy pozici, na níž ninjové už více než rok improvizovali. ESUBA, jedna z největších organizací na scéně československého e-sportu, ve velkém propouští zástupce svých manšaftů. Modrou krev donedávna reprezentovali hráči v 6 různých hrách a 8 různých sekcí. Valná většina se ale loučí, celkově jde o 26 hráčů a 2 trenéry. Největším překvapením bylo propuštění hlavní CSGO sekce. Jejíž reprezentanti se všichni objevili na přestupové listině. Tým zároveň po 3,5 letech definitivně opustil Dominik Blogisianita. Pětice pod taktovkou Jamieho James Aliho odsouvá na lavičku Davida Norbert Danieliena, jednoho ze dvou nejčerstvějších přírůstků do týmu Outsiders. Výkony 21-letého Rusa měly klesající tendenci, což jej stálo místo v základní sestavě. V té jej nahradil Alexandr Kairion Anaškin, jenž doposud hájel barvy celku Aurora. Norbert v organizaci zůstává i nadále. Podle organizace není na prodej. Přátelé, máme tady samozřejmě 2023 a máme tady spoustu her, na které se těšíme. Takže pro vás bude mít téma, takže já takhle hned narychlo. Tenhle kvartál, tvoje nejočekávanější hra, co se ti líbí, na co nejvíc čekáš? 3, 2. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy. Ty jsi mě vzala jako fanouška Hogwarts Legacy. Dobře. Tak já teda Sons of the Forest.
to je taky skvělý. To jsem ale vůbec, já jsem to vůbec nehrál. Vůbec jsem se na to netěšil a teď jsem objevil trailer, úplně se to ke mně nějak dostalo a vypadá to sakra dobře. Vypadá to výborně. Takže se na to těším a vy koukněte na téma. Jako hráči chceme mít své jisté. Třeba stabilní optiku při hraní Vovka, nabitý ovladač během putování po Midgardu nebo naprostý klid během přistávání s Airbusem. No a samozřejmě také neměná data vydání u očekávaných her, které letos rozšíří naší knihovnu. A že jich není zrovna málo. Mezi prvními vás čeká povinná školní docházka do Bradavic, kde nastoupíte rovnou do 5. ročníku. Neradujte se, zase takové šajby nejste. Po výběru klanu podstoupíte rozdílové zkoušky, během kterých poznáte taje dávných čar a kouzel. Na cestě potkáte známé postavy z pera J.K. Rowlingové. A kdo ví, jednou se možná bude psát i o vás. Hogwarts Legacy vychází po 2 letech odkladů, tak si zkontrolujte, jestli vám nepropadla jízdenka. That common bond we share. Pakliže vyhlížíte The Day Before, tak nemusíte kontrolovat vůbec nic. Amerika zdecimovaná pandemií má jiné starosti než jízdní řád. Například zmutované obyvatele, bojechtivé přeživší a svět, kde zásoby na zítra došly už včera. MMO podobné The Division čerpá základní prvky z DayZ, takže vás čeká svoboda pohybu, cestování dopravními prostředky, omezená výbava a zaměření na přežití. A okejhák půjde i jinde. Období Tří říší patří mezi klíčové části čínské historie, což připomene Wulong Fallen Dynasty. Akční RPG má na svědomí tým ninja, který se vyžívá ve frenetických bojích. Tentokrát však přidává i prvky sousovek a tak fantaskní výlet do minulosti prověří nejenom umění máchání se zbraní, ale také trpělivost a pevnost nervových zakončení. Když jsme u té pevnosti, co vy a fyzička? Nic moc, co? Tak to budete mít v dobrodružném Horizon Call of the Mountain docela těžké. Jeden z launchových titulů pro novou generaci soňáckého VRka ukáže svět robotických tvorů očima tamních bojovníků. Když se zrovna nebudete kochat krásami přírody, čekají na vás úpatí nebezpečných hor, cesty plné překážek a nepřátelé toužící okusit přesnost vašeho luku. Cal Kestis sice ví kulové o lukostřelbě, ale v máchání světelným mečem je opravdový mistr. Star Wars Jedi Survivor naváže na veleúspěšný Fallen Order. Děj posune 5 let dopředu a Skala udělá nejhledanější osobu Impéria. Dospělejší a temnější pokračování flirtuje s vysokým očekáváním a my jsme zvědaví, zda se autorům Titanfallu podaří podruhé přemoci temnou sílu nebo propadnou vábení unáhleného sequelu. V případě druhého Dead Islandu nemůže být o unáhlenosti řeč. Pokračování zombí rubačky má za sebou 8 let vývoje a zastávku ve 3 studiích. Svým způsobem jde o takového umělce, k jehož oživení dojde v průběhu jara. Jak si povede v záplavě tlející konkurence, nevědí ani červy. Ale jisté je, že dojde na likvidaci nemrtvých způsobem, o němž se nepíše ani ve ztracených stránkách knihy mrtvých. Vůně zatuchliny se táhne i z Japonska, kde se modernizuje kultovní čtvrtý díl Resident Evil. Přestože remake má být v základu věrný originálu z roku 2005, příběh dostane drobné úpravy, aby lépe zapadl do rozšířeného univerza. Zároveň se dočká nového kabátu a moderních herních prvků, které ho začlení do série návratů z posledních let, s nimiž Capcom oživil dlouholetou klasiku. Masivní resuscitací prošel také System Shock. Nerovný souboj s umělou inteligencí na vesmírné stanici byl předskokanem značek Deus Ex a Bioshock a jako takový vlastně vydláždil cestu i Cyberpunku. Na remakeu se dělá dlouhých 6 let, během kterých zůstala jen kostra původní hry a zápletka. Zbytek byl kompletně přetvořen tak, aby hráče přikoval do židlí a poléval je studeným potem vždy, když se ozve zlověstný palubní počítač. Je ovšem otázka, zda na výlet do vesmíru budete mít čas. Do Sanctuary se vrací dravá Lilith, aby srovnala účty za dávnou rodinnou křivdu. A s vámi se počítá jako s poslední obranou linií.
Diablo 4 se hodlá vrátit na piedestal krále dungeonu s otevřeným světem, obrovským příběhem a 5 třídami hrdinů. Bojujte, abyste byli silnější. Buďte silnější, abyste porazili démony. A porážejte démony, abyste se královsky bavili. Pokračování pak čeká i další legendární značku, kterou je Final Fantasy. 16 opustí otevřený svět a vrátí se do velkých koridorů plných vytříbeného designu a bohaté hratelnosti plné soubojů a kouzel. Příběh povede zevrubnými cestami do Velistej, říše mnoha národů, která se začíná rozpadat ve chvíli, kdy se objeví záhadná nemoc. Zkázu mohou zvrátit magické krystaly, hlavní hrdina vydávající se na cestu pomsty a majitelé PlayStationu, na který Final Fantasy 16 vyjde exkluzivně. Hřejivé náruče jediné herní platformy si užije také The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Jeden z korunovačních klenotů Nintendo si dává záležet, aby zůstal do vydání tajemný jako hrad v Karpatech. Z toho důvodu byla zatím odhalena jen kratičká vábnička s putováním po světě, která stačila na zbourání před objednávek. O univerzální hit a system seller je tak postaráno. A my si děláme další kolečko v kalendáři. Jestli smutně hledíte do prasátka, neboť jsme vám právě vyluxovali úspory, tak vězte, že tohle byly jen a pouze hry s pevným datem vydání. Ještě je tu spousta ohlášených projektů s aktuálním letopočtem. Na jejich výčet dojde příště. Život na Zemi je u konce. Přišli jste o svůj domov, o své přátele, možná i o svoji rodinu. Nemáte nic, jen rozpadající se vesmírnou archu, vlastní schopnosti a naději, že najdete novou planetu pro život dřív, než vás všechny pohltí temnota a chlad vesmíru. Na zoufalství ale není čas, tak se koukejte pochlapit a zamyslete do nekonečna a ještě dál! Teda, ono to zase takové nekonečno úplně nebude. Budovatelská strategie Ixion má jenom 5 kapitol, i když s několika alternativami v rámci samotného postupu hrou i její konec. Na to, abyste jimi propluli až ke šťastnému konci své cesty, ovšem budete muset využít všechen svůj coby administrátor. K dosažení toho špatného nám pak stačí jenom chvilka nepozornosti. Vyústne, máme problém. Když ale zrovna nebudete zkoušet dýchat vákuum, čeká vás stavění ubytování, továren a farem, provádění výzkumů, hledání a těžba surovin, zkoumání nově objevených planet a samozřejmě role holky pro všechno od managementu lidských zdrojů až po správu zásob a jejich přesun mezi jednotlivými sekcemi vaší mobilní vesmírné stanice. Jo a koukejte se pořádně ohánět, protože vzpouru na téhle bárce vážně hasit nechcete. Místní totiž moc rádi dělají bugr a rozbíjejí věci. Víte, že vás to všechno udržuje naživu, že? Že? Ixion jakožto budovatelský survival funguje naprosto skvěle. Všechno tu má své funkční místo. Některé situace vám dokážou slušně zavazit mozkové závity a i když nejednou ve své misi selžete, nebudete od něj chtít odejít, dokud vaše pouť zdárně neskončí. Jen škoda, že není o trochu delší. I am a dwarf and I'm digging a hole. Dig, dig a hole, dig, dig a hole. Kdybyste náhodou nevěděli, tak tohle to je Dwarf Fortress. Dobře, omluvte naše pěvecké umění. Ale Bule, budeš to hrát? No, ještě jsem se k tomu nedostal. Nedostal jsem se k tomu, já mám rozehraje Rimworld, on je to koncepčně dost podobný. Nicméně, Dwarf Fortress, kdo nezná, tak je z roku 2000. 6, kdy byla freeware. To neznělo úplně sebejistě verze, tohleto. Přesně tak, no. No ale teďka Dwarf Fortress vyšel znova v novém hábitu a je to na Steamu, takže koukněte na to. Existují návykové projekty, které svým grafickým zpracováním rozhodně neohromí. Mají ovšem jiné silné stránky a přesně mezi takové tituly patří simulátor budování trpasličí kolonie Dwarf Fortress. Jeho základní myšlenka je neskutečně jednoduchá.
máte tu partu trpasličích osadníků, kteří stojí na počátku svého budovatelského tažení. Každý z kolonistů je unikátem odlišujícím se od ostatních vzhledem i historií. Všichni ale chtějí minimálně ze startu jedno – vytvořit co největší říši. Zní to jednoduše, ale realizace vystavění řádné trpasličí sluje je občas překvapivě náročná. Někdy musíte řešit nepřátele z hlubin nebo přerostlé činčily. Kam se na ně hrabe Balrog? Nástrach je tu víc než skřetu v Mordoru a právě v tom je jedna z krás téhle hry. Další pak představuje takřka nekonečná znovuhratelnost. Jen tedy grafika mohla být lepší. V případě, že ji dokážete překousnout a prokoušete se skrze první hodiny, nabídne vám Dwarf Fortress něco, co jen tak nezažijete. Templářský řád je obseden řadou mýtů. Real-timeová strategie The Valiant nám vypráví jeden z nich. Děj je zaměřen na události spojené s tajemným artefaktem, který se povedlo získat jednomu ze členů této válečnické organizace během bojů ve Svaté zemi. Bohužel to na něj nemělo úplně ten nejlepší vliv. V kůži jeho bratra ve zbrani jej proto nyní musíte zastavit dříve, než ovládne svět. Příběh to není úplně špatný. Rozdělen je do 15 misí odehrávajících se různě po středověkém světě. Krom návštěvy Blízkého východu se můžete těšit také na boje v rozličných částech Evropy. Pokud jde o formát, jakým jsou jednotlivé části tažení zpracovány, nepatří mezi něco, z čeho by měl stratég vyloženou radost. Jedná se totiž o koncept bez propracovaného stavění, tlačící hráče stabilně dopředu. Někdy až příliš na sílu, což při soubojích s bossy bolí nejen středověké válečníky, ale i vás samotné, kvůli nutnosti jednotlivé části tažení opakovat. Samotný formát, jakým jsou tu zpracovány jednotky, má v základu blízko k RPG. Namísto velkých zástupů tu máte po ruce menší specializované oddíly, na kterých následně stavíte svou strategii. Jednotlivé typy jednotek se vždy zaměřují na eliminaci určitého typu nepřátel. Lučištníci slušně zásobují pěchotu šípy. Jakmile se na ně ale zaměří pozornost jízdy, čeká je brzké setkání s jejich virtuálním stvořitelem. Každý oddíl si navíc do bitvy přináší nějakou tu speciální schopnost, která mu dokáže pomoct v boji. Jezdectvo operuje s výpadem, jímž dokáže slušně pocuchat všechny, kterým se dostane do zad. Když se tedy nejedná o partu kopyníků. Silnou stránkou The Valiant je bez pochyby volné zápasení. Bez jeho přítomnosti by se jednalo o až podprůměrný zážitek, o němž by bylo možné chvílemi dost pochybovat. Taky vás mládí ze snu budila mašinka Tomáš? A co pavouci? Ano? No tak to se při hraní hororové hry Choo-choo Charles vybavte antistresovým míčkem. Jako lovec příšer jste místními povoláni na ostrov, který sužuje lokomotiva na ladných, avšak chlupatých pavoučích nohách. Abyste vůbec měli šanci, dostáváte k dispozici vlastní mašinu, které vylepšujete vlastnosti a přidáváte zbraně. Na to potřebujete kovový šrot. S tím vám místní rádi poradí a navrch přihodí i nějaký ten úkol. Otevřený svět je trochu prázdný a nepřátelští kultisté nepředstavují vždy nebezpečí. Tu a tam vykoukne nějaký bug a hlavní zápletka není složitá. Ale samotný lov Charlese, vylepšování mašiny a souboj s bossem jsme si užili. Navíc vedlejších úkolů taky není úplně málo. Není to 3Ačkový titul, ale rozhodně stojí za povšimnutí. Well, fancy fingers here got the chest unlocked.
Přátelé, máme tady Witcher 3 a ne, není rok 2015, kdy nám vyšel poprvé, ale máme tady Next Gen Update, na který se velmi dlouho čekalo, no a modeři mezi tím v posledních letech to zvládli za CD Projekt, no, takže mi vlastně vysvětli, proč bych to měl hrát asi po pátý znova, jako Witcher super, 10-10, ale proč? No hele, řekněme, že třeba nemusíš modovat a spousta věcí už je vylepšený, třeba bylinky sbíráš mnohem rychleji, kamera je taková flexibilnější, příjemnější, dobře, tak jinak, jsou tam nový questy, jsou tam nový místa, na který se můžeš portovat, nebo jsou lépe dostupný, máš tam nový brnění, máš tam... Pokračuj, začnu dobrý. Celkově to vypadá daleko lépe. To je hrozný, na všechno můžeš dát mody. No nemůj, na questy ne, co? Questy jsou to jediný zatím, co mě... Questy nejsou modovaný. Tak, jako můžou, ale jsou tak jako... Jsou tam nějaký modovaný. Ale asi nebudou v té kvalitě, že? No ale každopádně tady jsou hlavně questy, které se odvíjejí od toho seriálu. Teďka novýho, ne od toho starého. Ale tohle bych úplně nevytahoval. Jako je fakt, že to možná není úplně výhodné. To bych úplně ne. Takže se koukneme, jak to vypadá, jo. A půjdem dál. Temérie, Nilfgaard, krvavý baron, divoký hon. Pokud jste se doteď nechytli, budeme předpokládat, že žijete někde pod kamenem. Toto herní dílo totiž dostalo Next Gen vylepšení. Ne, nejde o žádnou předělávku. Skutečně se bavíme jen o vylepšení. Takže nažhavte stroje, jdeme se podívat hezčímu Geraltovi na zoubek. V první řadě si přiznejme, že Zaklínač vypadal nádherně už před updatem. Teď myslíme hru, ne Geralta ve vaně. Where are my clothes? Navíc skrze mody jste dokázali grafickou stránku hry ještě vykrášlit, ale všechno to nastavování a zkoušení a padání a tak dál. S Next Gen verzí hry jsme toho ušetřeni, avšak ani tady se to neobejde bez problémů. Nás třeba hned od začátku potrápilo problikávající ohniště, které bránilo v rozhledu po bitevním poli, nebo nám tuhla krev v žilách, když jsme s minimem zdraví pozorovali pulzující, stále ještě teplou mrtvolu. Pokud hrajete na pochod smrti bez odvaru a oleju, víte, co máme na mysli. Světla a stíny nyní dodávají ještě větší hloubku. Vše je ještě temnější, atmosféričtější. Textury jsou kvalitnější, detaily mnohem detailnější a paprsky jsou paprskovatější. No, jen se podívejte na tu bouřku. Není to nádhera. Rozhodně počítejte s tím, že pro slabší stroje tento luxus může být docela oříšek. I my jsme se několikrát setkali s mikrozáseky, trhaným obrazem a dalšími následky lepšího vizuálního zážitku. Není to jen grafika, na které se zapracovalo. Při prozkoumávání malebného světa narazíte na nové body rychlého cestování, které jsou nyní lépe dostupné. A nejen to. Třeba sbírání byliny daleko pohodlnější a svižnější, když se nemusíte pro jeden vlaštovičník půl hodiny rýpat v zemi. Všem milovníkům ukládání a tvorby krásných herních fotografií rádi prozradíme, že další novinkou je fotomód. Ten sice nepatří mezi ty nejpropracovanější, ale stále pomůže uchovávat herní zážitky. Je tak sice zajímavým zpestřením, ale zřejmě kdyby nebyl, my bychom se nezlobili. Do hry přibyly nové úkoly a obsah, které se inspirovaly seriálovým Zaklínačem. Tím novým. Takže pokud nevíte, o čem je řeč, snad vás alespoň potěší závan novoty mezi notoricky známé úkoly. I systém kamery se dočkal změny, i když se přiznáme, že chvíli trvalo najít a pocítit rozdíly. Kamera je nyní více přiblížená na Geraltova záda, co je ale rozhodně posun dopředu je fakt, že kam otočíte kamerou, postava rovnou následuje a točí se spolu s vámi. Pohyb je tak plynulejší a flexibilnější. Za nás vítaná změna. Co se nového obsahu týká, zmíníme i nové sety brnění, které jsou propracované, zajímavé a celkově velmi slušivé. I při novém nebo úplně prvním průchodu jsou zbroje velmi brzy k mání, za předpokladu, že se držíte hlavní příběhové linie. Jen tedy to brnění bílého tygra nám tam úplně nevoní. Co si budeme nalhávat? Toto vylepšení Zaklínače rozhodně zkrášlilo. Ale není to lepší vizuální stránka, co nás potěšila. Jde spíše o drobné uživatelsky příjemné vylepšení, zakomponování pár oblíbených modifikací. A nové úkoly jsou také fajn.
Bohužel pro majitele starších sestav krása zde bolí. A tak počítejte se snížením FPS, občasným problikáváním světelných efektů, což snad brzy opraví. Navíc vylepšení je pro majitele hry zdarma. Na co čekáte? Rychle do hry a pro nová brnění! I'm sorry. Chcete mít vždycky přehled o tom, kdy vysíláme, jaké zrovna máme soutěže, aktuálních novinkách z herního světa, na něco se nás zeptat nebo se jen pořádně zasmát? Začněte odebírat naše kanály na sociálních sítích a nic vám neunikne. Na Instagramu, Facebooku i na YouTube nás najdete pod jménem Replay herní pořad. Uvidíme se tam. Tento týden soutěžíme o sluchátka Nacon RIG 300 Pro pro PC, konzole i mobil. A já bych jenom chtěla připomenout tu super měsíční soutěž. No, můžete vyhrát notebook, že? Tenhle týden hrajeme o troje černá herní sluchátka RIG 300 Pro HS. Jsou extrémně lehká, nastavitelná, pohodlná, vysoce odolná a dokážou se vám postarat o bohaté basy a přesné výšky. Navíc si skvěle rozumí s konzolemi PlayStation a jejich technologií 3D zvuku. A jak zní otázka pro tento týden? Co se vás snaží sežrat ve hře Choo-Choo Charles? Pošlete SMS na číslo 906 0613 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že lokomotiva. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že autíčko. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý leden navíc hrajeme o notebook Asus TUF-F15. Tahle herní bestie má v sobě procesor Intel 12. generace, Nvidia RTX 3060, 16 GB DDR5 RAM a jednoterové SSD vám rozjedou i nejnovější hry. To všechno na Full HD 144 Hz displeji. Zkrátka ideální společník nejen na cesty. Dnešní díl už končí, takže nezapomeňte sledovat naše sociální sítě a připomínám středeční stream od 9 hodin. Příští týden se nás určitě puste, jakož budeme natáčet venku a bude to pěkná sranda. Takže do té doby sledujte třeba seriál Last of Us, mějte se krásně a hrajte s námi. Everybody know I'm on. You know when it click click through, try to send it to me.